sponzor pořadu GameSell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách GameSell a Facebooku. Vážení diváci, já vás zdravím dalšího partu ze hry Monaco a tentokrát tady jsem sám, jak jste se asi všimli, je tu se mnou společně Salambo. Pozdrav. Ahoj. Tak dobrý. No a... Co mám dělat? Co jim vybrat? Dej Erko a pak dej Mezerník jako Ready. Pak nás to připojí do hry. No a jde tady o to, už jsi to zjistil od minule, že musíte chodit, já to řeknu tobě, musíš chodit a sbírat nebo krást co nejvíc věcí, nebo co nejvíc věcí, co nejvíc těch penízků a nesmí tě chtít strážit, což je, což vidíš. Tak. Že se odevíkají věci a tak? Říkaj, něco ukážu, dívej na ten záchod, jo? Když tě chytí strážní, tak skočil a můžu tě oživit, ale to je taky takový jakože na hovno. Čas, trošku zasekal. Tak, byl alarm. Ty jsi vyřadil alarm? No, já jsem vypadal elektřinu. A jo, asi říkám. Tak, street level, jo, to zase jde tady. Tady už bylo strážní, pokud se mylím, takže bacha. To je nějaký čurák, co tady stolkuje. Čekám, kdo jsem ještě. Jak co? Ještě neviděl vězně. Tak, dobrý. No. Bacha, tady je jeden, to vím. Ale jsi tě všiml, dobře? Říkaj, mezi to všecko vybere, já si jdu pro to auto. Nebo odemčí to auto, abys tam potom rychle mohl vlézt, jo? Shit. Pojď. Zalez do auta, ne na druhou straně, na druhé straně. To mám jdu já, no dobrý. Tak a máme to hotový. Tak, dáme další asi. Počkej, zkusím dát toto. Dáme toto. Tak, jdu zase za locksmitha. Ne, to je na otvírání pickpocket, clean mole. Jo, to je on. Kliknu a... Tak, už jdeš taky, nebo co to řešíš? No, dobrý. Tak, jo, toto je tenhle level, tyhle. Tady musíš se dostat dovnitř tak, aby tě nikdo neviděl. Nejlíp. Takže já si to vezmu tady, dívej. Tudy, protože já vím rozbíjet ty. Já vím rozbíjet, jak se mu nadává. Zdi, takže ty vlastně taky, no, to je dobrý. Tam proskoumej, či tady někdo byl. Ty vole. Ty seš. Počkej, rychle pryč. Ty to byl chlup. Takže já to udělám takto, já si to vezmu prostě... Ne, nemůžu. Je tady někdo? Jo, je tady, ty vole, on mě ví. To ne. Jak mě můžeš vidět, ty kokos. Kokosu jedna, no. Ne, počkej, tu to vezmu. Tak, Falcon právě hraje do tu, skvělý. Pičo. Já jsem se probural přímo tomu týpkovi. To je špatný mu, sakra, počkej, jo, tady vlastně, tady už nikdo není. Kde ty seš, jo, jsi ještě tam nahoře. Ty vole, už tady nikdo je. Rozbíj to, rozbíj to. A do hajzlu. Schováme se tady. Ne, neschováme, sakra, mě viděl. Mě viděl, všichni mě vidí, sakra. Ne, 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 kde ty seš? Tej... Já už jsem na konci. Pojď ty vole, tej malé, tej malé, ty vole, narodí to, narodí to, blbe. To je kokot. Pojď sem. Ne, ne, tudy ne. Jo, díra, dobrý. Jo, díry.
vás. Doufám, že mě neviděli. Ne, viděli. Ty, já umřu. Já umřu, ne. Prolez, ty vole, prolez. Už prolez. Se snažil. Jo, uf, kde ty seš? Na konci už. Jo, tak kde ty vole? Mine office. Jo, tady. Zase zapni alarm. Takže já krom toho, co dobu chodím a... No to je fuk. Bach je strážnej. Padni ho vzbuď, prosím, jo? Výborně. Tak, dobrý. Tak, tady co je? Tady je... SK. Hello. To je můj keř, táhni. Já jsem blbci, to jsou blbci, že mě nevíte. Nevím, kam máme jít, ale... Já jo. Kecám. Co začíká? Počkej. Jo. Já jdu do zdi hlavně. Že zeď má každý rád. Dělej tudy. A nahoru k tomu autu bych řekl. Ty vole, všiml si nás a dohodí. Doufej, že on nás neví ještě. Tak, tady takhle do strany. Zatím je to zajímavý teda. Hele, tady nějaký týpek. Asi si už si všiml, že tady rozbíjíme zeď, ale... Nepřijde mu to podezřelý. Říkám, že ty piť. Zdrej! Píč, já jsem mrtvej? Já jsem mrtvej! Kde ty seš? Já vůbec nevím. Jo, ty seš ten modrej. Zdrej. Obě se týka restary, já se zase uživím. Já se vyžíš. Jsi starou z mrtvejch. To je v pohodě. Tak ne. Teďka pojď pro mě, dělej, nikdo tam není. Pojď. Zalez tam mám živě. Ne, tady! Ježíš, tu mám dole tou díru, jak jsme prošli. Ty vole. Achievement. Máš? Takový to za to užívání, jo. Tak počkej, já projdu. Vzmím zeď, to je lepší, nebo to musíš otvírat. Aha, počkej, to je zmu tu dva. Co blbneš? Uf, nevšimli si. Jsou blbý, počkej, mám zapnout alarm? Ty piču, ahoj. Ne. Ale on tam je. Koupej zeď, já si tady v pohodě. Nazdar. Já si je chápu, tady máme si tady ty pičoviny. Dělej, vlestám. Ví o mě? Nevím, o mě ne. O mě taky ne, dobrý. Pojď za mnou. No, asi nepůjdu, ty jo. Tady je takový gangbang na mě, ty, kde ty seš? Šel jsem na druhou stranu, měl jsi doprava, tam do těch dveří pak. Okay, no, já to vezmu z boku, do kolečka hezky. Ty vole, tam je špatná díra. Tak se jí to stává? No. Že vlezeš do špatný dírky. Tak teďka tady do těch dveří. Dobrý. Ty vole. Kde jsme byli? Mám jít zpátky někam do auta, prý. A jo, tyjo, to řeknu hned, ne. To otevřem, leze dovnitř. Od toho, jo. Ty vole, to byla adrenalin. Tak, skvělý. Párkrát jsem umřel, to je dobrý. Tak, čekaj, dáme si ještě, to vypadá dobře, Albert. Krem Albert, co ty na to? Já jdu zase za Locksmitha, že to je dobrý. Space, tak, really. Teda, ready. Okay. To trvá. To co řešíš?
Chceš procedure, že jo, Nevím, jako? co jsem měl. Blocksmitha. Jako tupce z... Jako máš, jako, jako máš ninju, myslím. Jsem s tím jistý. Tak, co se to tady děje? Jo, brokovnici, to se vezmu. Když tak míříš tím, jo? Myši. Jo, musíme se... Tady ty peníze musíme brát. Co ty říkáš? Pš, tip, ty vole, taky. Cipěte, ty jo. Jsem jako neříkal, že musíte být naživu. Pomoc, tady to nejde. Ty vole, počkat, cože? Víte, že já nemůžu ničit? No to jsem v hajzlu. Buzerant. Tak, to si vezmu, to je neprůstřelná vesta, se nebyl, jo? Jo, jsem neprůstřelnej týpek. Za mnou. Ne, já jdu za penízema. Ahoj. Tak dobrý, to bude stačit. Jako tam byly ještě další místnosti, ale to je fuk. Tak kradu bankomat, ty vole, tady toho je. Co si to ještě nevšimli? Hej, tady je auto. Tak to asi s tím nic neudělám. Ty kradeš, ty vole, jsi taky, jsi zloděj. Konej. Shit. Co je? Ty ježiši. No. Tady je jako. Já jsem v pohodě. Jo, seš? Naby. To nemůžu, tohle můžu. Jak jsou náboje? Jseš ty? Ten modrý, ne, to nejseš ty. Cože? Jak nechápu logiku. Já nejsou náboje, co peníze, proto jsme přišli. Ups. Čo, co to je? Ten modrý. Ty vole. Si děláš srandu? Já tady kreknu, ty vole, elektriku. Jsou v píči, haha. Jste čekali, chlapci. Vezmu si lékárničku, to je jasný. Ty vole. Jdu sem, nechoď sem. Já sem nejdu, chci jít pryč, já nemůžu. Táhni, ty vole, táhni, ne. A jsme v háji, ajaj. Ne, v háji, v prdeli, to je rozdíl. Tady nikdo není, ty vole. Kamikaze! To jsem věděl, chudák. Thief is here. Ty vole, dělej ty adrenalin, jo. To jste tady čekali, pojď ke mně, ne, nemůžeš vlastně. Já bych rád, no. Ty jsi vypl elektriku? Ne. Co bych to dělal? Já nevím, tak všichni myslí, že... Laser. No. Odpovídej. Já to vezmu. Ty bys vždy najít auto nebo něco, do čeho máme vlézt. Ježiš, já jsem ten růžový, já nejsem modrej. Že si celou dobu myslíš, že jsi modrej, jo? Dobrý, myslíš. Ne, až teďka jsem si to myslel. Dobrý, ani nevím o to, že mi někdo vykrádá safe, to je v poho. Jeď, to jsou pitomci, ty vole, já projdu za ním, ty vole, a jdu. Dobrý, já jsem zdrhl. A ještě ne, ty vole, tak dobrý. A podzemí, ne, underground je co, ty, to je nějaký metro, ne, podzemí. No ty vám myslím, že tady beru brkovnici, no to je fuk. Oh, ty náboje, skvělý. Já vypadnu, vyhodím elektriku. Já nevidím míření, když chci střílet, já jsem vystřelil prostě jenom tak. Myši musíš mířit. Pacha, já vím, ale já tady ani neměl. No ty seš chytrej. Poché můžeš ničit prostředí, jo, což je tady dobrý, třeba když hraješ PvPčko. Luxusní to je. Zatřelo. Ha, protože máš tolik nábojů. Jsem lepší. No třeba. Nemůžu, už nemám. Oči dole něco je.
Aha, to mě nezajímá. Já kliknu tady ty počítače, či co to je. Co se tady obcházím, vole, myslím, že tady krekuju. No to asi nebylo moc dobrý. Co tam děláš? Dobrý, dá se, no, dobrý, neřeš to. Tak, já jsem vždycky vyřadil všechny lasery, senzory a tak dál, protože jsem všechno zapl. Takže v klidu. Počkej, tady někdo? Není. Dobrý. A já mám... prostě. Pochází hru mrtvolu. Říkám, máme jít. Jsem ještě tam úplně doleva, kam si. Je tam se rád dostat? No mohlo by nějak někam. Počkej, tady dole. Jo, tady možná, asi ne. Tam jsem byl. Nazdar, blbci, jo. Dával peníze, čupko. Jde zpátky. Jsi na srté, všichni. Tak dám. Počkej, tady ještě hromada mrtvol, tak ještě to jedno bych tam mohli dát. No. Ty, tak ještě asi... chvilku počkej. No. Kam máme jít? No. Escape. Kam? Asi zase do auta, ne? Nebo já nevím. Já vím, kde je to auto. No, já nevím, jestli do auta. Nazdar. Ty úplně zmatení chudáci, jo. Já myslím, že jo, ale... Ale už jdu. Jo, do auta, pojď, tady. Z těho obejdi, on je blbej, chudák. Jo. Dobře. Zkoumám, kdo nahrávám. 19-20 minut, to je dobrý. Šlo. Mám ještě jednu misi, nebo jak se cítíš? Jestli chceš. Dobrá hra. Tak jo, nebo můžu natočit ještě jeden pár, což je taky možnost. Se vyber. Jak ty chtěla? To chci, moula. Takže ještě teď tohle to a pak můžu natočit ještě jedno video, ne? Když to točím já, tentokrát to točíš ty, jak to většinou bývá. Já nemůžu točit. No právě proto. Říkám, že když je to pojedno, tak... Když pojedno netočíš ty, ale já, tak by se mohli natočit dvě videa. Tak, skvěle, na plasti. Dobrý, to se mi líbí. Já už mám konečně toho týpka s kladivem, takže můžu rozmlátit takhle hezky stěnu. Byly tam dveře, ale proč to brzdí dveře má, že jo? Ne, svaťák, do prdele. Přestaň, táhni do hajzlu. Ty idiot. Já. Ale tam je myš nahoře. Bacha, svaťák. Ne jako Ježíš, ale prostě svat jako svat. Piču, já jsem mrtvej. Táhni do hajzlu. To je hajzl z brokovnici, ty vole. Dělej, vstávej. Ty nelež na té zemi. Jako tam je týpek, jako co to tady chrání, ale jo, dobrý. Ty obětuj se. Jsem tam. Vyser se na mě, jdi dál. Jdi za svým životem. Teď už můžeš. Teď kdo není. No to je super, já jsem úplně na druhém konci, ale víš. Tak bez lidé nepůjdeš, ale. Ale půjdu. Ale hlubo. Jsi zrádce v tom případě. Asi co půjdu ty seš, ty já nemůžu. Tak štve. Co děláš, Ježiši, tam něco vybíráš, nebo? Co? Ne. Mě tady hlídají. Se vyser na hlídání dětí, ty vladi. Tak se nám se blíží, už vidíme tu modrou skvrnu na obrazovce. Něco tam provádí, ale nikdo neví co. Ježíš, pojď. Se to proběhne, prostě jolo. No, někdo pro... Jo, nápad.
Vlastně vypíjel elektriku, to jo. Kam žeš jít? Vysvěl tady toho moula. Tady toho moulu, tyhle, tak to prostě proběž cestu až ke mně z zdí, ale... Vůbec nikdo mě nevidí, vůbec nikdo mě nevidí, au. No přesto říkáš au, jo. Vůbec do mě nestřílí, jo. Ty vol, tady. Vez tady ten oblek, ten je nejlepší. Protože taky bych chtěl být ten nejlepší. Prostě ser na to, prostě jeď. Nej. Tady je lékárnička, víš, tak já si vezmu. Díky. Nem. Žádný sraní prostě proborat zeď, vole, nem. Vůbec nevím, kam mám jít, ale víš, to je problém. Někam, jo. Jdem ven. Nazdar. Pekřu, ty jak já chci na pedofilu, ale co škol. Počkáme. Že by second floor? Aha. Kde? Jo, tady. Jedno jsou tady dvoje schody, tak. Jako možný to je, že jo, ale... Ještě jsme to neskoušeli. Ty vole, tady je týpek. Jako já se tady probourám, ty bude rovnou k záchodu. Proci. Jako, dobrý, my odemykáme schody, dobrý. To bylo, ty vole, to, co to bylo? Dí. Aha, jsem si pomohl, ty. Jsem si pomohl, no prdá zas, ty vole. Tam nejde jít, ty vole, no chcou. Odemykaj tu. Odepíkej tu. Tak, dobrý, sakra. Týpek, svaťák. Jsi... Za mnou first floor. Ne, vlastně tam nemám jít. Asi už nepůjdu. No ty jsi. Jsi kde? Jo, tady ty vole by tady... Já se hrabu v nějakých kostech. To vypadá, když je tady trošku jakože... No. No, tam jsem nebyl právě, tam se moc nechce, jako... First floor. Já už vím, co mám dělat. Mám jít semka, že tam to asi předtím nešlo. Ale mi jestli kdo nenapadá. Já mám jít do koupelny. Že tady prohledá trošku. Jde týpek, tam bych jakože... To naběhnu, je dobrý. Čo, než mě bejt. Slyšel jsi taky? Takový Tam si... Tady nahoře, už to vidím. Pojď oživit. Tam nahoře je Thirst Or, takže... Thirst Or. Or, vole. Floor. Takže třetí podlaží. Tři a půl... To je blbé, on zase tam byl ve dveřích a teďka neví, kde seš. To je kokot. Tak, pojď nahoru. Vidíš to? Buď se ještě tady dolů zjít do těch dveří nějak, ty prachy. Já tam nejdu. To krekně. Já už jdu domů. Piča, na to mám seru, já jdu. Tak, tady je nějaký týpek, nazdar. Já jsem za tě převlík. Ty vole, kuk pau vole. Stát mi se. Nazdar. Já jsem zelený. The fuck. Mě, vůbec o mě neví, ty vole. Ne, tak už ví, ty vole. Tam naběhneš, vole, ve svým oblečí, tak jako co to je. Jako co to je. Znači, že mám jít zpátky. Jo. Nechte mě bejt, ty vole, tak kde tady patří? Počkej, já půjdu první, jo? Já jsem oblečený jako udržbář. Dívej. Přilezu a vůbec mě neví. Já se rukou, kam máme jít, ty jo, vůbec. Ahoj. Jako až na to, že tady kradu, tak dobrý. Je bože blu. Cože? To oni říkali, něco francouzsky. Aha, to vydává smysl. Jo, už po mě. Pojď ty vole, tady dolů. Aha,
hátu, ne? Jak to, že ho dělíte? Já jsem nic neudělal. Protože jsem se jim ukázal. Počkej, já jdu. Tak. Protože mě neví. Ty, já si tě vyrastal taky, ty. Kudy tak? Kudy to plíč? Kudy to plíč? Asi bych řekl. Počkej. Jako šéf tady odevíká, vole. Dobrý. Se zvu... Já tady potřebuji. On to, že ty byl hezčí. To mě jednou si byl hezčí a... A to pípalo aj. No alarm, víš, tak to je většinou bývá. Takže jo, děkuji, že jste se koukli na tohle video, aby se vám líbilo s náma dvěma. A pokud chcete, tak rozhodně zadejte like. A budeme se na vás těšit až možná někdy příště nějakého dalšího videa. Možná zase s Borákem uvidíme. Takže čau čau.